Ahoj, všichni vás tu vítám opět u nového videa na kanále Crafting Auto Scratch. Sorry, teď jsem se zase po dlouhé době docela zakecal, tyjo. Mě to už nějak nejde, jak jsem jako dlouho nenatáčel žádný videa. A napadlo mě právě pro vás udělat jedno video zase po dlouhé době, protože teď jsem prostě v tom zase docela zaostával. Hrál jsem, buď to jsem hrál WoWko, protože jsem dostal k Vánocům WoWko Shadowlands. Docela mě to i bavilo. A teďko nedávno jsem se ho zaplatil znovu, takže jsem ho zase hrál a vůbec nebyl nějak na to. Ani ne tak čas, on by ten čas byl, ale prostě nebyly nápady. A teď mi napadlo, co kdybych pro vás udělal něco, co jistě používáte každý ve škole, jako třeba právě kožený penál. Určitě všichni jste chodili do školy, nekecejte, vy tam vzadu určitě jste chodili, určitě chodíte, ale flákáte to, to je jasný. A dneska si uděláme spolu kožený futrál neboli penál na tušky a na psací potřeby. Já ovšem už do školy několik let nechodím a tak mi napadlo si to udělat aspoň jako takový futrál a budu ho mít na nástroje, na kůži, který používám právě na šití z kůže. Jdeme na to. Tak jsme opět tady lidi a jenom malou chvilku to zabralo, jenom jsem si potřeboval tady uříznout, jelikož mám tu novou podložku na řezání, nejenom kůže, ale i třeba když budu dělat nějaký modely nebo něco, což to by nebyl špatný nápad, mohl bych třeba zkusit z jednoduchých domácích potřeb zavést i videa z výroby nebo stavění třeba různých modelů na dračí doupě. Určitě všichni milujete dračí doupě, protože jinak byste na tom kanálu nebyli. Protože i já jsem hrozně velký fantasta a právě jsem si říkal, že bych mohl i zkusit něco pro vás takhle. A ještě, jelikož jste mi to ani nemusíte připomínat a vlastně ani nemůžete, protože to video teďka točím, tak jsem tu kůži obrátil na rubovou stranu a ta hladká strana, ten líc, ten je takhle dolů, aby po obrácení zpátky na líc, co se šije, nebyla ta fixa vidět na lícové straně. To se takhle dělá vždycky. Takže pokud budete kreslit nějakou lihovou fixou na kůži, abyste si obkreslili tvar, který budete řezat, tak určitě neudělejte tu hloupost a nekreslete to na lícovou stranu. Tak, za chvilku jsme zase opět tady, já si to jenom vyříznu, abych teda jako nezdržoval zbytečně to video potřebuji mít za určitou dobu krátký, nebo prostě tak já nevím, do 5, maximálně 8 minut bych to ještě trefil. Tak, já si to jenom vyříznu a za chvilku jsme zase tady, dobře? Tak, jsme opět tady lidi a v téhle chvíli si s tím teda budu muset hodně pohrát, takže když tak ukážu jenom občas zase v prostřihách nějakou scénu, jak propichuju ty díry tady do toho, ale budu se pokoušet to nějak, možná to budu moct i bouchat. Bude o to, že tady mám ten zip a potřebuju k němu takhle, čekejte, si to nasměruju nějak a tady takhle potřebuju tuhle tu stranu k tomu celou přišít. Jenom teda, bude to takový hodně primitivně udělaný, jo, protože já na to nemám tu správnou kůži a přece jenom potřebuju si aspoň udělat nějaký cestovní futrálek na nástroje, tak přece stejně ho budu mít jenom já. A tady ale to třeba ještě předtím, než to budu propichovat, tak to tam seříznu a ať to vypadá trochu ksitu a za chvilku zase uvidíme u dalšího videa, teda u další části videa, jak to budu sešívat.
Jenom takový malý poznatek, lidi. Pokud vlastníte nějaké takovéhle, jako třeba tady ty kruhovitý nebo tady ty diamantovitý raznící vidličky, nejsou teda dělovací vidličky, tak určitě na takovouhle měkkou kůži, jako je tato, já to teda znám jako kůže z Johnsonu, protože z takovéhle kůže tam šijou kožené potahy jako na sedačky do aut, nebo do kamionů a podobně. A právě takovýhle diamantovitý prorážející vidličky dělovací, tím právě docela dobře projdou. Ale tyhle ty kruhovitý zase, ty zase mám vyzkoušeno, že docela dobře projdou hovězí hlazenicí, takže určitě na takovýhle poznatky nezapomínejte. Já takovýhle kruhovitý mám dvě, ale možná bych jich někdy časem mohl dokoupit trošku víc. A tuhle mám bohužel jenom jednu, takže musím si nějak s tím vystačit, takže teďko budu chvíli bouchat a potřebuju to mít sakra rychle udělaný a potom budu šít dál. Tady mám už jednu část toho zipu přišitou a potom po přišití té druhé strany budeme pokračovat dál. Tak, pro dnešek už jsme prakticky skoro na konci, už jenom tentokrát nebudeme píchat, teda bodat těma bouchacíma nástrojema do té kůže, a tak budeme používat tady šídlo. Šídlo mám spravený, táta mi ho spravil, měl jsem ho předtím rozbitý, a co my potřebujeme? Potřebujeme to držet tu kůži s tím zipem takhle krásně na prostředku a potřebuju mít zhruba ještě nějak odměřený, kde je okraj té kůže, abych to napíchal správně. Tak.
tak jsme pro dnešek hotovi, lidi. Byla to docela makačka, ono taky s touhletou kůží se docela obtížně pracuje, ale i když to má takový blbej tvar, jo, tadyhle to tvoří takovýhle zobák, tady to třeba netvoří skoro nic, ale na nějaký nástroje úplně ideální. Je to teda z měkké kůže, nevím teda teďko ten název, je to přijde jako umělotina, ale asi to ani úplně umělotina nebude. Nejlepší bude zkusit nadspat ještě do těch rohů třeba ty dratvičky a bude se to tam vejít tak nějak tip-top, ale prostě přijde mi, že se mi tam ty dratvy ani nevejdou. Každopádně na nástroje bych teda něco měl ušitýho, pro vás jsem z toho natočil video a tak teda teďko ho teda jdu editovat, ať ho můžete pak zkouknout, jo? Jděte se pěkně a pokračujte v levelování.